Dokonce Martin Slanec si udělal drobný náskok nad Vítězslavem Hatanem a vypadá to, že začíná stahovat Moritze Sensera. Máme teď na Dakovek. A začíná potom je o 22 vteřin před sebou a 6,9 vteřin do sebou má Pavla Nevrátila, poté na se jede Šárka Křestová, ale na dostřel Šárce Čizové ztrácí pouze 9, kde se však bojuje o pódium, tak to je ve 250 kol místo druhé, kde Vítězslav Hatan má náskok pouze 7 desetin. No a ve 175 tam se také bojuje o druhé místo, protože Jaromír Tázler má pouze 4 desetiny nad Milošem Sejerem. No a na grafice už nám skočily pouze 2 kola do cíle, takže máme 2 kola do cíle tohoto prvního problému. Která drží 6. místo a jednou dokazuje, že patří do té výše veterán 25. Měl na Vítězslav Hatan na prvním místě, Martin Slanec je druhý, tohle je souboj o první místo. Moritz Sensler je opravdu mimo hru. Hlava se dostává na třetí pozici, 250.